jak je to vůbec možné? Dva mladí lidé, tolik dobří, propadli do slova a do písmene říši kočičí. Naslouchám, co všechno obnáší den, kalendář minut přesně časovaný, den plných překážek a trnitých cest je posláním. Jak je to vůbec možný, společnou láskou, co vše dokázali, na růžích usláno po každé nebylo, to se ví. V baráku, kde mohli si žít, je nyní útok zcela dobročinný. Klobouk smekám před vámi, musím vám říct, že za srdce vám děkuje Vílenka a Klokánek, Barunka i Vykřičník, Dorotka a Adélka, Kimánek, Maruška, Lachtánek a Uličník, Sardinka a Rebeka, Kuřátko i Kačenka, Kilbile, Kamenožroutík, Mrožíče, Karolínka, Pegásek i Rikinka, Droník, Čertík, Vráť a Poletní. Jak je to vůbec možný? Jak je to vůbec možné, kolik let to všechno budovali a s nimi mnoho přátel dobrovolně pomáhá. Mají svoji vlastní věc stanici, náhle operace řeší profíce a karanténní zázemí psychicky velmi náročné. Zcela upřímně vám děkuje Agátka a Jakobek, Olek, Olin, Judy, Jambulka, Kuřátko i Bizonek, Mioteo, Světlenka, Karuzo i Baronek, Vůdinka a Bacílek, Vilibalty, Tartárek, Jiskřička, Kůzlátko, Prosíček, Emilka a Elilka, Spíťa, Šíša, Korzárek, Bianka, Bazilšek a další. Domov, kde naděje umírá poslední, kde odměnou je spokojené vrnění, kde se nikdy k problému neotočí zády a bojuje se do poslední chvíle, kde prostě mají kočičky domov ohromnou lásku.